Tak přátelé, já vás zdravím z Františkových Lázní. Určitě doporučím hotel Pavlík, protože vy máte propojený bazén. Bazén s hotelem, jídelna, tady máte ohřátý tubus. A tak mě tak napadalo, co vám udělám za video, když vlastně včera vypli proud. Protože vidíte, jak fouká, za dva dny jsou Vánoce a ty větrné elektrárny si myslím, že spíš mají vypnutý na těch hlubech, jak jsme se byli podívat a tak, tímhletím směrem je Německo a tady vpravo malinko luby. No a tak mi tak napadá, ale co vám říct, no v podstatě, když tady vypli tu elektriku, že někde asi padnul strom na vedení v těch čtvrt, bylo to štěstí, že to bylo ve 9:45, protože když se podíváte, tamhle je vlastně teď snídaně, já tam za chvilku jdu. Celým tomhle tom všude se svítí, všude se topí, všude je tepla dost, bazén z druhé strany tímto směrem je bazén. Tam je to taky všechno vyhřátý, výřivky běží, i když tam nikdo třeba není, protože jsme tady v takovém období suprovým, kdy je to mrtvý období a je tady i tak nám vlastně kuchař sdělil, že přesto dělá 150 obědů, ale normálně dělá 400. Takže tadyhle naproti je dokonce pro děti, tadyhle v tom, projdete tím tubusem, tadyhle tím tubusem a dáte se tadyhle takhle doleva a přijdete do té spodní místnosti a tam je pro děti no, hračkárna, úžasně, hraček je tam i pro dospělejší, to znamená kulečník, šipky, závodní auta, všude jsou automaty, můžete si koupit i jakoby jídlo, my jsme si vzali jenom snídani, protože to je formou švédských stolů a když potom chcete jezdit na tyhle ty naše nabíječky a na to, tak tady prostě jako snídaně skončí někdy v 10 hodin ve 14 na 11 a v 10:30 už odvírají lidem na oběd, jo. Pokud si někdo koupí celý, já jak tomu říkáme all inclusive, tak vlastně byste tady proseděli, to byste ani nešli do bazénu. Ten bazén je v ceně a je to teda zajímavý, jak energeticky to může být náročný. A tak mi tak napadlo, když, protože tamhle máme, já ho teď o Woodlandera nevidím na tom parkovišti, ale tak mi tak napadlo, kdybych tady měl třeba EV9 nebo EV6, který už mají, který už dávají podle mě víc než jenom 3,6 kW ven z té svý vlastní zásuvky. Tak mi tak napadlo, na jak dlouho by jakoby stačila třeba stovková baterka. Jo, protože já si myslím, že tady ten příkon, tady prostě ten odběr toho hotelu musí být, když si tady prostě jakoby i třeba jakoby zapnete konvici, že jo, nebo já nevím, běží tu pořád ty světla, furt všude hraje hudba. Já vím, že řeknete, ty se tomu divíš, ty jsi nebyl v hotelu, byl jsem ve Varech, byl jsem, ale předtím jsem to bral jako samozřejmost a teď mi to přijde jakoby hodně ostrý v tom, když vidím, jak já vytápím svůj domeček a snažím se třeba i tamhle zasnout nebo tohle ušetřit a teď vidím tady prostě takovýhle barák, který je prostě, tady je, já nevím, kolik by se dalo říct, možná 400 pokojů, tamhle to je vlastně, tohle to je jako křídlo. Bčko, pak my jsme tady v tom Ačku a ještě na druhé straně jakoby tam směrem je Cčko a je tam i bazén, takže za mě, přátelé, je to hodně ostrý energeticky. Možná je to tady z nich dostanu, kolik mají za rok odběr a zajímalo by mě to. Ale co jsem vám spíš chtěl říct, vy se ubytujete v takovém parádním hotelu a ani si neuvědomíte, že na pokoji můžete mít takovýhle zvířata, přátelé. Ale já nevím, jestli se nebudete bát, ale dobře, dobře. Tak, podívejte se. Tady je krásný slon pro Nikolku. Tady udělali medvídka pro Nikolku. Tady pro nás udělali taky nějakou jako vázičku s květinou. Tamhle na tom bílým je to vidět líp. A takže
Takhle to, přátelé, tady chodí. Prostě odejdete si ráno zaplavat a najednou jsou zvířátka na pokoji. Tak jo, já vám přeju hodně úspěchů v tom, co činíte, a děkuju za to, že se koukáte na tyhle videa. A samozřejmě teď tenhle týden nebylo žádný baterový úložiště, nic takového, protože tady nic takového nejsem schopen v tomto týdnu udělat, ale požádal jsem kamaráda, který má tady v tom výběžku, krásná se to jmenuje, tam má asi 2 nebo 3 větrné elektrárny, ale my už odjíždíme za 2 dny, tak nevím, jestli to stihne, že by sem někoho poslal a já bych vám natočil přímo tu větrnou elektrárnu zevnitř, jeli bychom nahoru výtahem, ale já jsem chtěl, aby jsme něco viděli, a ono začalo sněžit, takže nevím, jestli to bude úplně v pohodě, nicméně to nevadí, není všem rokům a dnům konec, ale určitě bych byl rád. A teď byl právě vítr, takže když by mi pak dal informaci, jak to třeba funguje v tom větru, a já vím, že mi něco už říkal tenkrát, že při určitým větru se odstaví ta elektrárna a musí se počkat, až se vítr sníží. Takže to taky není úplně, jako všichni si myslí, on rejžuje, ale fouká vítr, rejžuje, ale když včera převčírem, jak jsme vám natáčeli z lup a z toho se točili a přesto u nás dole se nehnul lísteček, tak jak to asi musí být teď, když teďko fouká, jo? No to nic, přátelé, takže já jsem vás chtěl takhle pozdravit a mějte se krásně a ať se vám daří a neblbněte o těch svátcích, nelítejte kolem plotny a jděte se radši projít a užívejte ten sváteční čas. Díky a mějte se krásně, ahoj.